Zdravím vás, přátelé, čest jak pes, ahoj. Dneska pro vás mám rozhovor. A během rozhovoru pochopíte, proč řeknu to v kostce. Mám tady Jakuba Unucku, to je on, zdravím vás. Ahoj, ahoj. Hezký den. Hezký den a důvod je to hejtman Moravskoslezského kraje. Ještě ne, náměstek. Náměstek, pardon, já jsem si to trénoval. Náměstek hejtmana Moravskoslezského kraje, který mu říkají chytrého kraje, taky, že to je jich to. A já ho vyspovídám z důvodu toho, že médii proběhla nedávno informace, že v tom kraji začali montovat i spodní díl svodidel právě proto, aby tam nezajíždili motorkáři, tak jak se to děje v západní Evropě. Já se domnívám, že to je chytrý krok, protože před chvilkou jsme se o tom bavili. Určitou míru nadšení nejde potřít ani tou maximální represí. Motorismus sebou nese nadšení jako takový a buď tomu establishment trošku vyjde vstříc, aby se ty lidi nezabíjeli, anebo prostě bude narůstat nějaký energetický pnutí uvnitř těch lidí a to se vždycky někde vytelí ven. To znamená, tenhle ten krok mi přijde jako strašně chytrej, byť to stojí pár peněz ze státního rozpočtu doplnit ty svodidla, ale na druhou stranu je velký rozdíl, jestli za rok si utrhne 100 lidí nohu o ty stojny ve svodidlech, nebo neutrhne. Já si myslím, že celý ten systém stát stojí o to, aby tady byli lidi, kteří jsou schopni vydělávat peníze a tím platit daně. A teď se pana Unucky zeptám na všechno, co s tím souvisí, jak k tomu došli, co, jak a vůbec, jak se má. Mimochodem jsem využil prostoru tady Autoklubu České republiky v Olpetalově ulici, kde je teďka výstava těchto krásných bugatek, související s Eliškou Junkovou a tak dál. Takže to můžu vřele doporučit, ale teď už panu Unuckovi. Takže ještě jednou vás zdravím a řekněte mi, jak se to vlastně stalo, že jste první kraj země v České republice, který montuje tyhle svodidla? Tak bo jsme chytrý kraj, že jo, jsou chytrý náměstek. Ne, vážně, tak i motorkaři jsou lidi, že jo, nebo respektive i motorkaři jsou řidiči a prostě zaslouží si stejnou ochranu, jako mají ti, co jezdíme za volantem. Já se přiznám, že na motorce jsem měl jednou v životě, takže nedokážu posoudit jak, ale přišlo mi opravdu jako fakt docela nebezpečné to, co jsem někdy viděl, jak jsou zaklínění prostě pod těma svodidlama. Tak jsme zkoušeli, co s tím. Já vím, že jsou dva problémy, že občas se cesty spravují něčím, co klouže. A občas někdo zajede prostě, když to klouže někde pod to svodidlo. Ano, ten štěrk, no. Tak jsme vymysleli teda ty doplňující pásnici a vytipovali jsme ve spolupráci s policajtama nějakých pár úseků, které jsou nejhorší a tam se ta pásnice teďka nainstalovala. Tak já vím, že asi v zimě to moc nevyužijou motorkáři. A pak ti, co odhrnujou sníh, tak budou nadávat, protože ten sníh zůstane na té cestě a budou ho muset nějak odhrnovat jinak, ale myslím si, že v letě to možná, nebo nedej bože, jako možná, no. Nedej bože, to možná někomu zachrání život. Jo, snad jo. Já mám shodou okolností kamaráda, který na jaře zahučel do svodidel, porouchalo mu to obě nohy. Naštěstí už chodí Dominik Juda, tímhle ho zdravím, ať seš zdravý, ať může zase brzo chodit do Čoupy do Meruny s náma. A ten přesně jel zatáčku, jel jí s rezervou, jel z okruhu v Mostě a uklouzlo mu přední kolo. Neví proč, ale v Pangeitu se našlo CDčko, takže může se stát, že někdo vyhodí nějaký kus plastu z okna na tom člověku, jako ujede přední kolo a už učí do těch svodidel a ani tomu nemusí jít naproti, nemusí jet rizikově, nemusí jak blázen, prostě i se dějou jako věci, které z hůry prostě, nebo nemusí si to člověk zavinit sám a už se blíží k nějakému masivnímu problému, kde si utrhne nohy. Takže tohle je vynikající krok. No a měli jste nějaké jako velké jednání kolem toho, nebo bylo snadné to prosadit u vás, protože já do toho nevidím, do těch politických kroků. Proč jste třeba první? Dokážete to odhadnout? A jenom poprosím, mluvte klidně víc nahlas, jsme tady sami, tak to tam je slyšet. Tak naštěstí krajský náměstek toho může skoro více než minister, takže když se rozhodne, tak to je, takže u nás to tak bylo. A já taky nevím, jestli to je dobře. Prostě já si myslím, máme to v nějakých zatáčkách, možná odezva vašich diváků, posluchačů, jestli to je dobře nebo špatně. Metr stojí zhruba 1000 korun, my jsme udělali 2 kilometry, stalo to nějaké 2 mega cvičně. A pokud teda budou nějaké ohlasy, jakož to, že jsou dosud pozitivní, tak bychom v tom chtěli pokračovat i příští rok. A prostě po každé, v takovémto hluchém místě mezi tím létem, kdy se spravují cesty a mezi zimou, kdy se odhrnuje sníh, tak bychom chtěli instalovat nějaké tady ty svodidla zhruba v tom rozsahu. A možná uvítám od vašich diváků, kde by to mohlo být, protože těch cest je, přeci jenom máme 2800 km cest. A bavíme se o kraji, o krajských cestách, to jsou dvojky, trojky. Něco jiného jsou jedničky, že jo, nejčastější se objevovalo, dejte to na Červenohorské sedlo, to je bohužel státní cesta, tam se musíme obracet na ŘSD. Jasně, ale mám zase zkus s panem
ředitelem ŘSD a budu mu říkat, že ta odezva je dobrá, takže možná se to objeví na jedničkách. To je skvělý. Vy jste říkal 2000 korun jeden metr, jenom tisícovka na metr. Tisícovka na metr, jenom jedna ta vrstva. A nebo celý to dodělat? Jedna ta vrstva. Jedna ta vrstva, takže tisícovka na metr a 2 kilometry uděláte, takže 2 miliony. Teďka jsme to cvičně jako v prvním kolu dělali 2 kilometry. Já věřím tomu, že to, že to jako snad nebude vadit těm odhrnovačům sněhu, protože se jedná většinou o pár desítek metrů během zatáčky a pak se to dá zase odhrnout. Ne? Ani to zase někam šopnou dál, takže já si myslím, že to až tak to vadit nebude, oni to někam posunou dál. Jako. No, já z toho mám radost. Podle nějakých průzkumů prý průměrná cena lidského života je 25-30 milionů, takže 2 miliony vražený do tohohle, vydrží to tam kolik? 10-15 let, než to bude renovovat? 10-15 let. Tak si myslím, že to je fairový deal, jako že stát nestratí daňový poplatníky, když zůstanou naživu. Jasně, ještě ušetříme za tu léčbu, že jo? Přesně tak, jo, a ušetří to za léčbu taky. To jsou všechno souvislosti makroekonomické, které prostě... Když se vemou v potaz, tak chránit každý lidský život má smysl, ale nestačí to jenom slovama v rámci Mission Zero nebo tak, ale potřeba něco dělat a proto z toho mám hroznou radost. A mimochodem, jak jsem viděl, lidi to strašně nadšeně komentovali tam u vás na Facebooku. Tak je to dobře asi, no, tak budeme se tak, že z toho vážím, že nějaká odezva byla, že jsem nebyl za debila, jak vždycky většinou politici jsou. A takže na základě tady toho v tom budeme určitě pokračovat. A možná otázka na ty moravskoslezské motorkáře, kde? Jo? Je nějaký profil, kde se k tomu můžou vyjádřit třeba, kde můžou vás nasměrovat? Můj Facebook asi, nebo ten krajský Facebook. Facebook moravskoslezského kraje, případně tady pod tímto článkem budu si ho číst. OK, a případně váš osobní Facebook je Jakub Unucka. Jakub Unucka, jo, tam to najdou. Tak, no, přijdete si pana náměstka na Facebook. Jo, budu rád, protože motorky to je něco... Pro mě to je jako kouzelné. Jo, tak vy tam máte zrovna Adama Pešla a perfektní polygon. Myslím si, že prodejna Hondy a Yamahy tam má nějaký polygon přímo ale před sebou. A pak je ten... A tam je kousek motobar u Hanky, což je takové to nejznámější asi motorkářské hnízdo na Moravě, aspoň tak to vidím. Takže pokud budete chtít jezdit na mašině, tak tam máte Adama Pešla, kaskadéra, který dělá kurzy a tak, takže určitě se o vás postarají, že tak o vás to rádi naučí. No jak to je, a plánujete mimochodem naučit se na motorce? Mi stačí kolo. Zatím ne ještě. Ono to přijde, je krize středního věku a tak. První žena, první motorka, no druhá žena, první motorka. Takhle to je, že s druhou ženou přichází krize. Já nemám ještě ani první ženu, tyjo, tak... Tak, ale kolik mě nečeká krize? Motorku? No, já mám každý týden jinou, jak to testuji. No a můžu se zeptat, proč třeba myslíte, že jste první zřejmě kraj, který se tímhle zabývá? Tak těžko říct tu kolegu, ale tak my se snažíme dělat něco navíc. Nejenom ty cesty zpravovat, ale řešíme, aby byly kvalitní. Pořídili jsme takový 3D stroj, který kontroluje ty asfaltéry, jestli nás neodrbávají, když abych použil dobré slovo. Zjistili jsme, že jo, takže to je první věc. Teďka zkoušíme nanoasfalt, jestli to nevydrží náhodou víc a další věci. A ty svodidla byla jednou z těch věcí, která tady rezonovala, která by mohla být. Teďka třeba kromě těch svodidel ještě dáváme pachové ohradníky, nějaké nové, aby ty srnky neskakaly pod auta, případně pod motorky, protože myslivci už nemají co střílet, všechno je přejete. Aha. Četl jsem právě v té diskuzi pod tím vaším příspěvkem, že jeden zastupitel se tam vyjadřoval k tomu, jestli to právě neovlivní možnost útěku zvěře v těch zatáčkách. A já teda se přiznám, že zatáčka konkrétně se mi málo přes to, oni to neprolezají, takže já myslím, že to je úplně jedno. A pro ježky a pro takovýhle zvířátka tam je dost místa ještě. Já jsem viděl u nějakých závodů rally, že tam jsou 3 vrstvy nad sebou a vy dáváte jenom jednu nebo dvě? My vyplníme tu mezeru mezi tím standardním svodidlem a cestou. Já věřím, že by to mohlo stačit, no, ale přesně hadi a brouci si tam prolezou v klidu, zajíci. Hlavně tam neprolezne motorkář, jako, to je podstatné. Přesně, to je důležitý. Já jsem teda ještě někdy do svodidla nezahučil, ale ještě mám kámoše. Honzu Čerinka z Liberce, který přesně na GSX-eru nějakým prolítnul na Železném Brodě a říkal, nic se mu naštěstí nestalo, a říkal, jak nade mnou takhle projíždělo to svodidlo, tak to vidím jak zpomalený film. A říkal jsem si, už nikdy nebudu jezdit na kapotovaný motorce a budu vždycky jezdit opatrnější. A koupil si XRO 1300 na háče teda a hle, poladil to strašně, ale jezdí opatrnější prý. No, jako tam je strašný, že to prostě člověka buď zabije ty sloupky, nebo ho to roztrhá, no. Tak pevně doufám, že to bude trošku jinak na těch 13 úsecích, jo? 13 úseků to je dohromady. 13 úseků? Po 2 km. Jako 13 úseků po nějakých, já nevím, 200 metrech dohromady, nějaké 2 km.
Tak to je paráda. A jako v kuse 2 kilometry, ne, vždycky ne, jenom ta zatáčka. Vždycky zatáčka nějaká, ale 200-300 metrů. Efektivně jste to vymysleli. Tak já, máte něco, co byste mi k tomu chtěl ještě doplnit? Ne, protože já budu mít asi... na vlak. OK, tak mi řekněte vlastně, ještě jenom takovou drobnost, když tam jsou nějaký politický body, taky ne. Kde to vzniklo, ten nápad? To ve vaší hlavě nebo u kolegů? Ne, u motorkářů. U motorkářů, ty s tím přišli. A z jaký jste politický strany třeba, jestli můžete? Já jsem z ODSky, tak ne. Z ODSky? Dobře nebo špatně, ale tak spousta kamarádů motorku má. Pravičáci, jste ještě jo? pravicová jo? strana? Jo. No, byla doba, že se paktovali s ČSSD a to vám nikdo nechce zapomenout. Ale tak jako za tohle bych vám odpustil lecos. Já vám strašně moc děkuji za to, že jste to udělali a za to, že jste si na mě udělal čas, že jsme si o tom mohli takhle popovídat. Ať se vám daří. A šťastnou jít všem. Díky moc a já už se tady rozloučím, klidně se můžete oblíkat. No a já s vám loučím. Panu Unuckovi děkuju za čas na tenhle rozhovor a my se můžeme radovat z toho, že Moravskoslezský kraj je chytrej a šel příkladem a že třeba i v jiných krajích za pár milionů namontují něco, co zachraňuje desítky životů ročně. Mějte se krásně, jestli potřebujete kurz bezpečný jízdy, koukněte na web, zavolejte mi, odebírejte tenhle kanál, jestli máte nějaký zajímavý téma na další rozhovor, napište mi to do komentářů a mějte se parádně. Ahoj, mějte se, čau. 4 minuty. Fakt křičím.